Holky se do toho vžily výborně, dejte mi všechno. A akce! Pojďme! Dobrý, krásný. Už to jde, Ještě jedno. Takže... Mát se mi dokládat, jsem to po třetí. Ale korny! Už! A máte to! Jo! Obětí, Vojta. Jde knádek, a dobré. Ještě mi tady dáme notebook, pomalinku, až tam je taky. A teď ho zavřem. Výborně. Jo, uf. Jo, chápete to? Hej! Tak jo, můžete začít hrotit. Tak já taky točím. Tak se. Špatný. Pane Kos, můžete? Výraz děšení. Co tam není? No, to je ono. Tohle mě se klepe ruka najednou, ty vole. Jo, tak můžem. Učíte se, dveře. A teď vy. Super. Akce, dívejte se na sebe, úplně zvyšeně. Já dotyně ty ruce ještě takhle, jak jsi to měla předtím. Držela jsi ty papíry předtím v ruce. Mm-hmm. Jo, tak dějte ty výrazy a pleskám. Jo. Děláte rozumnou věc, to je ono. Koukáte se do kamery, jak jste důležitý, jo, jste nejdůležitější. Výborně, dělejte si dál to své. Ono. Krása. Zpátky k vám. Vypadne ti to? Stop! Čekáme na to bláčku, bráčku. Ne, nejdem. Tak, koukej do mikroskopu. Tak jo, takže můžem. Co nejvíc výrazů dělej. Jo, akce. Tak Martin. Tak čekni. No, můžeš? A kukni se klidně mým směrem.